myslím, že dával. Na góly poslední a to ne. Pojďme vlastním jedem! Zada! Dobrý balón!
Výborně máme. Výborně. Dobře, má to.
Okay.
nevím, co máš. Ale... Hraj! Thank you.
Thank you.
teď bych vyšelej. Thank you.
co zastavuješ? Bez faulu! Do mě! Zatadí máme! Důraz, důraz! Moji hraj? Máš? Dobře. Dajte hej! Proti, proti. Já! Pojď ven, pojď ven! A někdo tam jde. Thank you.
vyhraj lejno. Vyhraje to. Máme. Thank you.
Dej to lajnou, dej to lajnou, tak. Pojď, a pojď, dej mu to dát. Pojď, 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 pojď. Pojď, Martine. Dobře, dobře, Martine. Peky, vyměňte se, ty vole. Dolej, dolej!
utkání jsme cestovali s většinou starších žáků. Zkusili jsme systém tříobráncový, kdy pan Matějka je to učí už více než půl roku. Zvládli to velice dobře. Na stoperu hrál Josh a poradil se s tím až do zranění velice dobře. Vedli jsme 1-0, bohužel jsme po rychlém vyrovnání a následné další brance prohrávali 2-1, do poločasu jsme vyrovnali. Ve druhé půli už to byla taktická bitva, soupeř byl v té druhé půli lepší, ale my jsme bojovností nasazením uhráli penalty, těch jsme bohužel neproměnili, ale přesto jsme s bodem spokojeni. Pochválím všechny starší žáky, protože to utkání zvládli velice dobře a doufám, že to je i poučení pro ty starší, to znamená dorostence, že se dá hrát i s těžkými soupeři a mladší věkové kategorii. Takže dnešní utkání za Vlašimi, jak si ho komentoval, myslím si, že jsme podali 60 minut výborný výkon, že měli jsme tam pasáže fotbalový, domácí jsme si myslím fotbalové přehrávali. Je vidět, že neznamená, že hráči u 15 nedokážou hrát u 17. Samozřejmě veškově tam je to něco jiného. Samozřejmě, když to dáme nahoru, tak se jim fyzicky a veškově rovná nemůžeme, ale pokud jsme hráli na zemi, tam, kde to má být, kde oni jsou zvyklí, ty kluci z u 15, tak fotbalové věci i fantazie, jako jsou něco naučený, ukázali to tady, takže samozřejmě bod bereme všema 10, plusový bod samozřejmě nemáme z penál, to se stává. Paradox je, že to nedali zrovna kluci z u 15, ale to se stane. Penalta se špatně kopne a to jsme dvakrát bohužel špatně kopli, takže domácí si připsali bod navíc, ale my bod bereme všema 10, takže připravíme se na poslední zápas Českou Třebovou a doufám, že ho zvládneme a aby jsme měli do podzimu lepší vyhlídky na jaro, takže dneska s Vlašimi odvážíme 4 body a myslím, že je zaslouženě. Jsme jako tým podali velmi dobrý výkon. Chtěl bych poděkovat klukům ze starších žáků, kteří se s tím vypořádali velmi dobře a to je asi všechno. Jo, po dlouhé době, za jak dlouho už nechytal? 3-4 zápasy. Bylo to znát na tobě, myslíš, nebo ne? Nemyslím si, jenom. Nějaký zkrat tam byl? Možná při tom druhém gólu, že jsem to mohl nějak líp vyrazit. A na penalty jsi svěřil? No, že bys nějakou mohl chytnout? Tu první to kop špatně, tak to jsem si na ní věřil, ale zbytek si myslím, že byly docela dobře kopnutý. To je dík, ať se daří. Jo, děkuji. Můžu? No tak, dneska jsme hráli dobře, myslím si, že jsme fotbalově byli lepší jak oni, ale nedávali jsme šance. A to je všechno? Fyzicky? Jak jste fyzicky, na tom byli? No tak byli jsme slabší, protože jsme mladší o 2 roky, o 3, ale jinak na zemi jsme hráli líp než jako ve vzduchu a nějak asi nic. Rukopis pana Filipa, trenéra, tam byl vidět, to jsem poznal. A už prej byl taky hrát za reprezentaci, řekni nám taky něco. No, byl jsem tam, teď jsem přijel v pátek. Kde jste hráli? Byli jsme v Uherském Brodě, trénoval nás pan trenér Karel Poborský a Antonín Barák starší. Ještě tam byl brankářský trenér Petr Stejskal. Myslím, že se jmenuje Petr. Jak se s tomu dostal? Svými výkony asi, že? No, takže jeden zápas se mi to povedlo, si mě všimli, no tak už to bylo. Takže trénuješ nejenom beachově, ale trénuješ taky doma? Taky. Co bys vzkázal klukům, co by měli doma dělat taky navíc? Co děláš třeba? Já hlavně trénuju střelbu levou nohou a techniku levou nohou a takhle, protože jsem pravák. Takže pravá je silnější, aby levá nebyla na opírání. Jo. Dobrý, tak děkujem za rozhovor, ať se daří. Děkuji.